Kolik tady máš věc před tréninkem? 3/4 hodiny? Jsem tady proto, aby jsem se udělal ještě lepším hráčem a mým vzorem je Jarda Jágr. Zalili se Komárovi na rozky a tak jsme si dali po kalíšku trošku. Zeptej se mě, jako byste se mě zeptal. Začal nám druhý týden z přípravy Nordwings. Po předchozím týdnu, jelikož jsme byli poprvé na ledě, jsem se cítil celkem vyčerpaný, ale přesto se těším sem do Ústí. Jsem se těšil moc na ten trénink. Jsem fyzicky připraven po karanténě. Vyhráli jsme fotbálek, který vlastně jsme hráli na penalty, bylo to trošku vyhrocený, jelikož to skončilo až na penalty, ale je to zpestření přípravy a fotbálek je k tomu vždycky potřeba. Tak jasný, že jsem to vychytal, že jo? Takže máme po prvním tréninku tohohle týdne, kluci dostali trošku víc zabrat, teďkon odpočívají a za chvilku jdeme na druhou fázi na let. No, já bych to rozumím, jak asi jo. Vypadla elektřina, což vlastně bylo pro nás takový neobvyklý, úplná tma v šatně, žádný okna, museli jsme si svítit telefonama, ale vznikly skvělý fotečky, no, tady od Dana. Hele, trénink asi proběhne, ale pod mě. Víš co, musíme si to říct, na sebe mluvit. Na začátku je zapracování individuální s kotoušem a pak tam máme 2 nebo 3 cvičení na střelbu, kombinace 2 na někoho, 2 na 1. Chtěl jsem udělat i rozehrávku, kterou bychom chtěli praktikovat při zápasech. My čekáme na to, až udělá led tamhle s tou rolbou. Já bych se stejně koupil, jak je pěkná. No, trénujeme 3 na 2, aby jsme byli připraveni do zápasu. No, je to zřina. Tak po dnešním dni jdeme na zasloužený oběd, na který jsme se celý den těšili. Dřeli jsme to, aby jsme něco vypotili. A teď si můžeme dát chálku. Ty vole, těším se na polívku, pěkně. Ty máš tu frankfurtskou? Yes. Tak dostali jsme novou kondiční trenérku. Bylo to velmi náročné pro nás ze začátku. Hlavně se zaměřovala na nějaký střed těla. Tak dneska jsme dělali kondičku, kondiční přípravu. Šlo jim to, byli bezva. Zajímavý trénink, dost náročný. Dělali jsme nějaké cvíky, které jsme nikdy nedělali. No tak zjíbíš. Komár slavil, vlastně náš kustos slavil narozeniny. Já jsem se toho nezúčastnil, jelikož jsem musel domů. A druhý den jsem vstával do práce, takže jsem se nemohl účastnit. Co se stalo včera? Co jsi udělal? Slavili se Komárovi na rozky a tak jsme si dali po kalíšku trošku. Po kalíšku? Jasně. Ty jsi taky dal po kalíšku včera? Já ne, já jsem odpočíval a spal jsem. Večer. Ty jsi taky dal po kalíšku? Po kalíšku, jsem po kalíšku, no. Včera jsem měl hodně kalíšků. Pěkných, takových zelených, velkých. A bylo to docela dobrý. Myslíš, že se to podepíše v dnešním tréninku? Ne, já jsem tak znovu zrozený, takže jsem úplně připravený na trénink. To bereme jako takovou jinou formu regenerace, každý regeneruje jinak, že jo? A teď jsme pořešili taktiky ten dnešní den a bude to dobrý. Bude to dobrý, no. Tak určitě. To dál. Ne. Kde jste? Ne, nejsem. Proč jste se dneska zdržel? Nejsem tady. Oslava byla dobrá a zdržel jsem se, protože jsem to přehnal včera. A musel jsem se nejdřív stavit na zimáku, kde jsem vyházel drezy, nějaký jídlo, pitíc, aby měli kluci na trénink a pak jsem přijel. Dobrý jo? Ne. Ještě kocelinka. Já nevím, kde je nahoře a kde dole. Co to čteš?
hodně zajímavý. Chcete taky? To je nějaká tvoje speciální koncentrace před tréninkem? Ne, ale když mám hodinu času, co mám dělat? Docela dobrý, akorát vázneme trošku na přihrávku a utíká nám to, ale dá se to, zatím dobrý. Kluci jsou šikovní. Musím jít si na koledu. Kolik tady máš běh před tréninkem? 3/4 hodiny? Přišel jsi půl a pět? 2 hodiny, 3/4. No, tak to změníme, vole. Ne, sraz. No, to změníme. Sraz bude 3/4 hodiny předem. Klidně, pak tady vítáme, kdo tady je, kdo tady není. Dneska byl trénink zaměřený na určitou věc, kterou budeme chtít praktikovat při rozehrávce. Ten trénink byl k tomu vedený. Trénink byl celku slušný. Jako třeba je potřeba trošku změnit koncentraci, jo, že ještě to úplně není optimální, aby ty hráči přišli a byli celý 60 minut soustředění. A další věc je potřeba změnit nebo zlepšit provedení přihrávek, protože pak těch situací v cvičení, když si nedáme první punkt, tak prostě to cvičení i neprobíhá tak, jak by jsme chtěli. Takže na tohle se zaměříme v příští trénincích. Děkuji. Jo. máš toho málo trénink, jo? Jo. Musím makat jako kuň. Vlastně tento týden probíhala příprava na příští zápas proti pirátské juniorce. Pokud tě zajímá víc, dej like, odběr a sleduj nás na sociálních sítích.